Ukážeme si tu cheaty HAX, nejlepší ceny na Discordu Komárov, mají tam Susano, HAX, Eulen a tak dále a mnoho víc věcí na ostatní hry, také tam probíhají často soutěže o cheaty. Na mikrofonu Gypsy.cz, rytmu pojď a juicy rom, a nebo netancujte za vodem. Piky bom, chci, aby každý věděl, že jsem rom, že má kapela je rom zrátmavá, že hraje četně a že to četně trafá. Tak pojď hip hop pod sama, na mě jedno, jestli si gáča, však dokonalej vole není nikdo, o tom je celej Romano hip hop, hop hop chip, mám tady tip, tancuj more nebo budeš bitvit, tancuj more celý den, hej všichni, a teď refrén. Romano hip hop, Romano hip hop in the house. Všude Savore, Gypsy.cz in the house. Romano hip hop, Romano hip hop in the house. Všude Savore, Gypsy.cz in the house. 2, 3, start. Parabam pam pam pam, parabam pam pam. Hej, tu jsou dačo, mangy, jek, hejte, mangy, baru, check, a mena vatre, baša, bel, obela, bela, a bel, lavotáry z house, pekel, test, mikrofon, nosra, postromanec, ale taky česky, hezky, a muzika, nemrtvý desky, tedy ke zbokale, manu 6, dele jste chalči, láčo, tedy ke zbokale, manu 6, dele jste chalmora, že cigánem, tak pamatuj, jak to chutná, když černá muzika je hutná, a teď je konec sloky, Konec natáčení. Došly prachy. Romano hip hop, Romano hip hop in the house. Všude Savore, Gypsy.cz in the house. Romano hip hop, Romano hip hop in the house. Všude Savore, Gypsy.cz in the house. 2, 3, start. Parabam pam pam pam. Každý víkend mám